největší díru Ameriky. Nemůžu tomu uvěřit. Máš průkaz? A neúspěch, nezdar, prohra, ostuda? Vítá vás hlavní město, rodiště hlavních problémů. Já teď povím ti, co chci, to, co fakticky já chci. Pověz, co chceš ty, a to taky fakticky. Povím ti, co chci, to, co fakticky já chci. Pověz, co chceš ty, a to taky fakticky. Můj bože, jsme plně zodpovědní.